Čau, já vás vítám u mýho dalšího videa. Tentokrát se po delší době budu zase věnovat tvorbě pluginů. Ale já jsem si řekl, že nebudu dneska tvořit žádný nový plugin, ale spíš se pokusím vysvětlit nějaký ty základy Javy, protože jsem si všiml, že je nesmyslný hnedka psát nějaký složitý kódy, jestliže nemají lidi základy Javy nebo základy nějakého jiného programování už naučen nebo pochopen. Takže já bych začal úplně od nejjednodušších příkladů v Javě, jako v Javě samotný a ne ve tvorbě pluginů, kde se pokusím vysvětlit, jak se vůbec píšou ty kódy a proč se tak píšou a tak dále. Takže úplně v začátku bych zmínil, že je samozřejmě nejdůležitější si stáhnout nejnovější verzi Javy, to JDK i to JRE, to je obojí důležitý. To, když si nainstalujete, tak se vám automaticky, nebo by se měli automaticky do příkazového řádku u Windowsu nebo do terminálu u Linuxu nainstalovat příkazy, jako je Java, Javac, jako Java Compiler, kompilátor Javy, nebo třeba, já nevím, Java Signer a tyhle ty další důležitý příkazy, který budeme teďka potřebovat. Takže jestli už tohle sto máte stažen a nainstalovan, tak si otevřeme teda nový textový dokument. Ten necháme takhle výchoze pojmenovan. A ten se vám otevře v nějakým vašem textovým editoru, buď to já mám ten PSPAD, nebo to taky můžu otevřít v normálním poznámkovém bloku. A do něj začneme psát už rovnou ten kód. Takže začneme jako class, to je jako třída, příklad, a zatím uděláme složen závorky, ty je oddálíme od sebe třeba o obřádek a do toho volného řádku mezi tím napíšeme public static void main. U toho main, u téhle metody napíšeme do parametrů string args. A to zatím zase uděláme složen závorky, ty zase oddálíme obřádek a do toho volného řádku napíšeme system.out.println. Do kulatých závorek napíšeme třeba pozdrav od Javy. A za těma kulatými závorkama uděláme středník, tím ukončíme ten řádek. Takže já bych z začátku vysvětlil, co to vůbec je, tenhle ten kód, co jsme napsali. Ten class tady úplně na začátku specifikuje třídu, kterou jsme pojmenovali příklad. To jméno třídy se vždycky píše za to class, za mezeru. A všechno, co bude patřit do té třídy, do té javové třídy, jakoby do toho jakoby programu, co jsme napsali, je to v podstatě program, se do těch složených závorek se píšou všechny ty další věci. A v tom musí být nějaká vždycky hlavní metoda, která musí být public, jako veřejná, a měla by být taky statická, a to už je potom vedlejší. Tady je to void, což je teda anglický metoda. A tady je zatím zase název té metody, takže main, tak se musí jmenovat u takovýhle jednoduchýho programku. A parametrech, které se píšou vždycky u té metody do kulatých závorek, se napíšou nějaký jakoby data, které se budou moc zpracovávat, jako, které budou předávány od toho spouštěče třeba, nebo od
do nějakých dalších tříd třeba, kdybych to volal. A to ani nebudem teďka potřebovat, to by tam mělo být v té základní struktuře. A do té metody, do složených závorek, budem psát všechno, co do ní patří. A tam patří systém .out.println. A zase v kulatých závorkách je argument jako text, který se nám vypíše do konzole. To systém, to je v podstatě ta proměna toho systému a tohle už jsou ty různý podproměny a tady to je metoda, která jakoby pro tu třídu systémovou funguje, která nám bude vypisovat vždycky nový řádek jako ln, print je vypsat, ln je line, jako řádek a v kulatých závorkách text, který chceme vypsat na ten řádek. Jinak abych se vrátil tady u té hlavní metody main, void je jasný, to značí, že to je metoda, static znamená, že je jakoby volatelná, že jí by jí šlo i volat třeba z jiných tříd, bez toho, aniž bychom tam nějakým způsobem začleňovali tuhle tu naši třídu, že by to nemuselo být nějak víc specifikovan ta naše třída pro tamtu druhou, z který by byla použitá ta naše metoda. A to public znamená, že to právě je veřejný pro všechny ostatní třídy, stejně taky pro ten spouštěč, který nám bude spouštět tenhle ten program. Kdyby tam bylo třeba private, tak by to nefungovalo, protože by se jakoby k téhle hlavní metodě nedostal ten spouštěč té Javy a nemohlo by to fungovat. Stejně by tak by tam taky mohlo být protected, což by znamenalo, že no, je to v podstatě jaká hranice mezi private a public. Znamená to, že na tuhle třídu by mohli přistupovat třeba i jiný třídy, ale nešlo by to volat úplně z cizího souboru nebo tak. Se těžko vysvětluje. On to ani používat teďka nějak zrovna dneska nebudem, třeba to jindy vysvětlím víc. No, takže aby jsme se dostali k tomu, aby fungoval tenhle ten náš programek, tak dáme soubor, uložit jako, vybereme tady tu plochu, dáme všechny soubory a dáme uložit jako příklad.java. Takže se nám tady uložil na plochu tenhle ten programek typu, jako v souboru typu Java. Ještě si musíte dát pozor na to, že název třídy by měl být správně vždycky stejný jako název toho souboru. Takže když je class příklad, jako třída příklad, tak stejně taky ten soubor by se měl jmenovat příklad.java. Musí to být v tom souboru Java, aby to dokázal ten kompilátor, ten, co bude jakoby sestavovat ten náš program, jakoby zpracovávat, aby ho dokázal zpracovat, no. Takže zapneme si příkazový řádek, najdeme do té složky, kde máme ten Java soubor, takže to je desktop, jako plocha, že je na ploše, a tady spustíme příkaz javac, což je ten Java compilator, ten kompilátor Javy, a za to dáme příklad .java. Takže to zpracovává a když to je hotový, tak nám to vytvoří soubor příklad.class, což je v podstatě zpracovaný ten soubor příklad.java. Zpracovaný být musí, aby ho příkazem Java šlo spustit ten náš program. Takže teďka znovu v příkazovém řádku dáme příkaz Java bez toho co na konci a za to dáme to příklad. Tak a vypíše nám to na ten nový řádek, to print line, ta metoda nám vypíše tu zprávu, co byla v kulatých závorkách, pozdrav od Javy. Tak. Ještě další věc, co bych chtěl vysvětlit, když byste v kódech třeba viděli,
takovýhle jakoby já tomu říkám do kopec, což je ta to lomítko, co jde jakoby z levýho dolního rohu do pravýho horního, protože to jde jakoby směrem do kopce a zatím jsou vždycky hvězdičky a před koncem je ta druhá hvězdička, tak do toho se píšou komentáře. Stejně tak se komentáře v kódu můžou psát takhle jenom za dvě lomítka za sebou. Tyhle ty dva druhy komentářů se liší od sebe tak, že můžete napsat sem komentář takhle do toho a můžete tam třeba psát i na další řádek. A tady byste, ale tady můžete za ty dvě lomítka psát jenom na jeden řádek. Výhoda těch komentářů je, že když si chcete u toho vašeho kódu něco poznamenat, ale nechcete, aby to nějakým způsobem ovlivňovalo ten samotný kód, to, co jste napsali do těch komentářů, tak to zapíšete takhle do těchto z těch bloků. Můžete samozřejmě tyhle ty dvě lomítka dávat třeba za ten kód. Samozřejmě, že ne před to, protože tím byste, kdybyste udělali tohle sto, tak by to bralo jako komentář úplně celý tenhle ten řádek od těch dvou lomítek. Takže by to nefungovalo, nebo nenačetlo by to, nevypsalo by to ten nový řádek, co potřebujeme. Ale samozřejmě můžete dávat do těch komentářů i kousky kódů, který třeba nechcete, aby fungovaly, nebo který tam chcete mít poznamenan. A ten Java kompilátor je nespracuje, ten je přeskočí. Ještě jedna věc, co bych zmínil. Když byste třeba tady vynechali za těma kulatýma závorkama ten středník, tak byste se dopustili chyby v kódu. A já ukážu, co by se stalo, takže když dáme uložit, otevřeme zase příkazový řádek, znovu to zkompilujeme, javac příklad, Java, tak vám to ten kompilátor nevezme, protože tady píše, vypíše vám to chybu, že tady na tomhle místě jako z šipečka, že tam chybí, že tam byl očekáván ten středník. Ten je tam v podstatě důležitý, aby ten kód věděl, kde končí ta metoda, protože třeba by mohla být metoda, kde byste napsali tohle a za to byste pokračovali něčím dalším, tečka něco dalšího a tak dále, dokud byste to neskončili tím středníkem. Což samozřejmě u tohohle toho neplatí a vždycky ten kus kódu musí být ukončený středníkem, kromě složených závorek, který se ukončujou jakoby párově, že vždycky to začíná tou jednou a končí to tou druhou. Takže tímhle bych asi tak skončil ten náš to naše dnešní video. Doufám, že jste si z toho vzali nějaký informace, které se vám tady snažím říct. Doufám, že jste pochopili trošku víc, jak psát programy v Javě, že jsem vám třeba teďka vysvětlil něco, co jste nepochopili předtím. Samozřejmě, že v Javě jde vytvářet strašně moc jakoby pluginů, různých programů, vůbec nemusí být do Minecraftu, můžou to být různý systémy pro různý hardwary, cokoliv prostě. Můžou to být i různé aplety na weby, ke kterým se třeba taky jednoho dne dostanem. Jsou to v podstatě Java programy, které můžete spustit ve svém prohlížeči. To by šlo třeba i propojit s nějakým pluginem do Minecraftu, ale to je vedlejší. Ještě, abych odpověděl na dotaz, v kterém programu tohle to natáčím, tak tu plochu, tak to natáčím ve Freeware programku FreeScreen Recorder. Ten to bere docela pěkně, stačí si tam i nastavit vlastní kodekt, pokud se vám to video seká. Já používám ten Lagarit Lossless kodek, nebo jak se to jmenuje. A ještě
ty, co byli bystří, si mohli všimnout, že já už nemám Windows 7, já mám Windows 8. Jsem s nima docela spokojený, ale to už je vedlejší, to je každýho věc. Vždycky záleží hlavně na zvyku, na nový systém. Takže já bych se tímhle s váma asi rozloučil. A dejte like, odběr a komentujte, ptejte se na věci, které jste nepochopili nebo které potřebujete vysvětlit. Takže čau.